Ahoj, moji sezónní automechanici, já jsem Karkulák a tohle je další díl ze hry My Summer Car. A máme tu krásné nové ráno. A čeho jsem si všimnul, než jsem šel spát, je tohleto, dáreček. Wow. O, moje tedy i mé příjmení. nemůžu s tím nic dělat. Oh, cool. Dostal jsem další rybu. A co je toto? O, nějaký autoparts, co to je? Random gift money. Ty jo, ještě prachy jsem dostal. A vánoční světla. Kam se dají dát? Počkat. Hej, tak to moment, to si musím jít přečíst, hned jsem zpět. O, tak moment, už jsem na to přišel. To je na auto, to není na barák. No, to je hrozný. Počkat, to musím vyzkoušet. Nebo na to není tma, ano, to je jedno. Já se musím nejdřív... No, to je příšerný. Takový vánoční stromeček, ty vole. No to je fakt hrozný. To je fakt hrozný. No nic, tak jo, jdem pokračovat. Ty krásu, půjď jsem se lek. Takže když je hovno co zvyprázdní, jak se z toho reálně opravdu dá vytlačit prostě skoro 120. To je super. Musím mít teda prázdno a musím být rozjetej, no, takže trvá to 30 sekund, než se na tu rychlost dostanu. Ale dá se to. Teď jsem králem silnic. Proč vůbec chceme závodit v tom Datsunu, ty, když můžeme jezdit v tomhletom? Ono, jako řekněme si na rovinu, na té polní cestě ten Datsun o moc rychlejší nebude. No, i když to je blbost, asi bude. Tak, a jsme tady. Tady mám poslední domeček. Vycucneme poslední žumpu a máme dostatek peněz, což je cool. Musím říct, že to bylo opravdu nejnáročnější příprava zatím, kterou jsem viděl. Pantíček, jestli je to on, ten jsem si... jasně, super. Je to nejnáročnější příprava, jakou jsem dělal vůbec, protože... dělal jsem to tak, že jsem přišel k žumpě a stál jsem u ní tak dlouho, dokud nebyla plná. Takže já jsem přišel na oběd a podobně. No a ono jako se vším všudy, když s tím člověk musí chodit do práce, tak jsem měl jednu žumpu na den potom. Protože jsem pak třeba 2 hodinky čekal u žumpy, než se naplní. Mezitím jsem si dělal svoje věci, ale zase nemohl jsem dělat nic. Nemohl jsem třeba nahrávat další video, protože prostě mám jenom jeden komp. Je, on tam má zapnutou tu hudbu šílenou. No nic, takže... Vycucneme poslední žumpu a budeme mít opravdu reálně prachy už na ten finální tuning, co přišel vlastně s touto aktualizací. Já jsem to zapomněl zapnout. Což jsme objednali v tom minulém dílu, to byly autosedačky. Co tam bylo ještě? Nějaký nový budík? Nový budík, autosedačky. Už nevím, co tam bylo ještě. Jenom tak. Dávej prachy. Krása. 9800, výborně, takže máme prachy. Můžeme koupit ty díly. Ještě jsem chtěl říct k tomu, vlastně k té náročnosti, jo, a proč to tak dlouho trvalo. Tak já jsem, mimochodem je čtvrtek, podle toho, myslím, herní čtvrtek. V reálu je, ani nevím, co je dneska. Taky čtvrtek, tak to je super. Proč to jde ven? No, každopádně, nevím, nějak jsem se vracel v čase, protože už měl být, 100% jsem si jistý, že měl být už pátek. Ale, ne, no nevím, to je jedno, jsem za to rád, protože ten závod bychom prostě nestihli. Možná, že tam je pořád taková ta chyba toho ukládání, teď je to třeba naopak, nebo nevím. Ale vždycky, když jsem loadnul hru, tak byl ten den, který měl být a přibližně ta samá hodina, takže... Myslím, že to asi není. No, nevím, to je jedno. Každopádně
jsem to chtěl? Jo, jasně, protože jsem vždycky stál u té žumpy, ale prostě po čase člověk má už hlad a podobně, nebo v té hře hrát zase, a si to tady nemůžu dát, už. A takže jsem musel vždycky tou dodávkou, no úplně na začátku jsem musel jít s tím maslkárem do domečku, abych se vyspal na jedl a podobně. No a tím maslkárem já jsem měl tou zkratkou, musím říct, že teda porod. Tímhletím nákladňákem je to úplně super, tou zkratkou je to fakt v pohodě, bezpečný, protože to jde pomalu. Ale ten maslkár se tam prostě pořád kroutil, takže jsem vždycky dostal někde smyk. No, s tím maslkárem jsem se tam ani nedostal do toho domku. Je dole vlastně u té lodičky zaparkovaný teďka, protože tam jsem někde naboural. A musel jsem se tam dojet s dodávkou. A to už jsem tam chcípnul asi, nevím, třeba 15krát. Jak jsem čekal u té žumpy, u toho Flatariho, u toho automechanika. Tak, jeď ty herko. Tak jsem potom putil vlastně domů tou dodávkou, no a to bylo peklo. Jo, zboží mimochodem bude muset vyzvednout teda hovno, co jsem. Už nemám úplně radost, ale čertovem. Tak. Ty tady duníš, opičáku. Koukej mazat. Jo, tady mám trošičku trouble. 2320 mu zase dlužím. Mimochodem zjistil jsem, hele, sledujte, jo. Tadyhle tímhle tím se zapíná pokladna. A slyšíte? Jo, aha, moment, on mi připočítává párky, tak už to chápu. Aha, sakra. Už možná vím, proč je tam tolik. No, nevadí. Poštovní objednávka 8700. Beru. Ještě mi 11 zbylo. Ježiš, to je moc... Oh, ono jde zbourat ta zastávka. Cool. Vypadni, pablboni. No a teď to nějak musíme narvat do tý... do toho nákladňáku, to zase bude porod. No nic, jdem to zkusit. Hlavně moment, kolik mám beden? 1, 2, 3, 4, 5, 6, jo? Počítám to z toho důvodu, až zase vlezu do auta, ono celý nadskočí a všechno z něj vylítne. Tak abych věděl, kolik mám hledat bedínek. A nic, já to tam teďka narovnám, hned jsem zpět. Dobrý, vypadá to, že jsme tu něco zapomněli. Já se u vás vrátím až u domácího unboxingu. Tak, let's go home. Tak, a jsme doma. Rovnou zvoní telefon, co pak nám kdo chce. Momentík, stíme. A hele, ještě dřevo by se mohli dovíst. Já nevím, jestli nebudeme potřebovat nějaký prachy na zápisný na ten závod, ale víš, asi ne. Oj, no tak. Tak, jdem na to. Nejdřív vyházím takhle odsuď. Oh, shit. Tak, na to auto jsem to fakt hodně nechtěl. 1, 2, 3, 4, 5, 6, snad máme všechno. Hop. Do prdele. No tak to je přesně to, čeho jsem se bál. Prčic. Tam jsme o nic nepřišli. A ona pravda ani o párky bych nechtěl přijít, protože už je zase taková ta situace, když docházejí i ty párky. A fakt nerad bych šel zaplatit tu pokutu, nebo teda tu, zaplatit mu prostě ty prachy, co mu tam dlužím. Protože 2,5, ty vole. Tak jo, jdeme na to, co tu máme. Ale krabička to bude, co jsme to ještě opět? To je ten budíček. OK. Musím ho tam rovnou namontovat.
zavřít. To přijde. Ta hadice je brutál. To bylo? Ne? To vole? Tam to patří? Jo, že bys to zapojil? Ne. A? A tak. Takhle blbě, jo? Co to vůbec dělá? To je masakr. To je asi otáčku měr. Oh, cool. Tak to možná vymontuju ten původní otáčku měr, jenom tam ty hodiny. Se mi hodilo docela na cestách. OK, co tu máme dál? To budou ty sedačky. A na ty jsem zvědavý nejvíc. Ty chci... A necháme si je nakonec. Toto. A pásy. A je blbý, že to jsou jenom pro řidiče teda. Aha, ty možná půjdou až těm sedačkám. Hodně, nechci to zahodit někam do pryč. Aha, já jsem objednal i ten volant. Přestože jsem ho nechtěl, no nic nevadí. O, senzitivita. Ok, co je toto? Autorádio. Taky super. Práčky. Moment. Neměl tam by ještě jeden práček. Ne, dva velký. Jenom dva velký, tak to jsem myslel, že to je víc. Teď. Tada. Jo, oni jsou dvě, opravdu. No tak to je super. Tak jo, jdem to tam namontovat. Každopádně jdu si hru uložit, protože vím, jak to dopadá, když hra není uložena. Takže hned jsem zpět. Takže, jsem zpět. Hra je uložená. A jdem se pustit do úpravy toho auta. Teď jenom teda, já jsem měl, no tak, já jsem v tomhletom dílu měl v úmyslu, hej, mám něco s dveřma. Měl jsem v tomhletom dílu v úmyslu udat rovnou i ten závod, ale nestihnu to a to hnedka z několika důvodů. Za prvý, no tak dobrý, tak se mi bouchnuly dveře. nevadí, bylo to tam z druhé strany. Nestihnu to za prvý, protože bych nestačil vydat tenhle ten díl a já ho fakt už dělám prostě týden. Teď je půl druhý ráno, to je vlastně už pátek. Moment. Ano, pátek 30. prosince. Nejde mi vzít ani ten toolbox, už jde, dobře. Pátek 30. prosince, takže bych to... Oh, moment. To je taky nový. A nevím, co to je. A nevím, k čemu to je. A nevím, jak se to vrátí zpátky. A takhle. Má to nějaký popis? Spark plug. Aha, to je na ty, na svíčky. O, to je super. Mimochodem konečně. Takže je 30. A... dělám to už, no od té doby, co jsem vydal to poslední video, tak na tom dělám. Takže fakt jako peklo. Těch důvodů bylo víc a už to další nepamatuju. Za prvý by tento video nevyšlo, za druhý, jo, je půl druhý ráno, takže řekněme si na rovinu, půl druhý ráno jezdit nějaký závody. To by asi nedopadlo dobře, ne že by to dopadlo dobře normálně. Chvilku se musím soustředit tady, protože musím mít ten správný klíč. Kdybyste byli klíč na autosedačku, kalikátka byste byli, ha? Tak to vezmu od nejmenšího znovu teda, protože jsem si k tomu dal trošku zmatek. Ne. Ne. No tak. A, super. Mám novou myšku, respektive půjčenou novou myšku. No, ukradl jsem jí bratrovi. takže by nemělo být slyšet kolečko, to je úplně super. On má takový to, je to Logitech G520 nebo něco takovýho. A ona má takový to nekonečný točení, což je strašně super. Tak, sedačku... Hej, sedačku bychom... měli mít možnost vyndat, ale nějak... Tyjo, co s tou hrou je? Hop. Hop.
je nějaká prapodivně zabugovaná. Teda jako ona je i normálně, ale dneska, nebo v tuto chvíli ještě víc. Prý se nějak bugnula ta sedačka, za druhý nejdou otevřít dveře. A šoupku. Dobře, nejdou. Ha, super, tak dveře se odbugnuly. Šoup. Šoup. Snažit se nevomlátit auto. Tak, a teďka jedna je řidička. Driver, jasně. Šup. Jasně. Opatrněji tam nacpem. Šup. Šupek je stejný, to je luxus. Jeden. A. Jo, někdo po mně v komentářích chtěl, abych zajel pro toho ožralýho týpka. Ono to není taková legrace, já nechci omlátit tohleto auto, ale po závodě si myslím, že v rámci zachování série bychom si to mohli zkusit. Tak, tohle to musím zjít z druhé strany. Hlavně opatrně, ať neodřem to auto. Kurňa. Hej. Zase buglo tohle do prdele. No. Může by tohle? Patrně. Up. A jasně, asi jo. Tak jeden. Hej. Nechávám to kolečko na tý myši roztočený. A jenom přejíždím, to je fakt super. Tak. Rádka jsou hotový. Jo, to jsou nějak moc místa je tady teďka. Ale pěkný teda musím říct, líbí se mi to. Tak další věc, co tam musí přijít je... ty pásy. A ty jsou tady, super. Musím přijít nejdřív na to, jak se tam přidělávají teda. Bacha na to auto. Spoda, ze zhora. Prostředka. A, ne, to byla tlapička. Tak já budu chvilku zjišťovat, hned jsem zpět. Takže jsem googlil a ty pásy jdou přidělat jenom u toho Flattaryho, který nám tam musí přidělat takový ty tyče dozadu. Takže, nám je ten další díl. OK, teďka se teda pojáme na volant. Já se bojím si to vzít dovnitř trošičku, tak to radši vezmu z druhé strany jenom. Nevím, jestli jsem zmínil už tu feature, že vlastně když jste v jakýmkoliv sedu, lehu nebo skrčení a vlastně nadskočíte, tak se vždycky dostanete do stand-up, což je hodně super. Nevím, jestli tam s tím došáhnu, sakra. Ty vole, mě se s tím nechce jít dovnitř, jako s tím... bych nerad ulít. A tak co, uložený to mám, no tak to pojedu od znova. Šup, ty vole. Šup. Ale, super. Šup, ty vole. Je pěkný volant, to jsem koupil úplně zbytečně, ale to je jedno. Šup, uklizeno. Ale ten je závodnější závodní volant. Tak, jasně. Utáhnout tím samým šroubem. A teďka autorádio. Nevím, jestli tohoto bude vyndat. Ty vole, mi neříkejte, že se musí vyndat palubka. To snad ne. No tak jo, takže sundat toto. Potom, tam je nějaký určitě malý šroubek. Větší. Jo. Asi takto. Ne. Kdyby ještě byly někde nějaký šroubky. Nebo už to nepamatuju, to už je dlouho, co jsem tu přidělával. Aha, on to ještě nebyl povolený. Tak teď? Aha, jo, ty vole. Dobře. Šup. Šup.
Vezmeme to. Výborně. Vezmeme tuhle tu pixlu. Ty konektory vzadu. Pustý. Tak hop. Nohama to máme, takže otočit. Jej, bojím, nehoupat. Tak, super, jak si celý houpe to auto. Roztočím kolečko, jeden, dva, OK. To by taky bylo, a teď tenhle ten ptákovinu vzadu. Ty vole, dobře, jdu tam z kufru. Tak, pojď taťkovi. No tak. Šup, šup. Bordel tady potom uklidím. Tak, teďka toto plato. Tu se nedá aspoň nastříkat, kurňa. Červeně třeba. Tak nic. Napas. Šup. A tam budeme mít prostě kus prkna, no. Bojím se jít. Předem půjdu zadem. Hop. A. Výborně. Může se tam ty repráky nějak neutahujou. Right. Right z jakýho pohledu do prčic? A ono tam asi na druhou stranu nepůjde, takže dobrý. A proč nemůžu jít dál? Ani. Improvizovat. A right, OK. A left. Teď se trošku... Když jsem tam viděl nějaký zvíře. Teď se trošku ztrácím v tom, co už jsem říkal a co jsem neříkal. To je přece jenom fakt, jakoby to nahrávání trvá docela dlouho. A chtěl jsem ukázat i tu hadici. Tradá, cirkus. To je prostě boží. Vánoční stromeček. A ono to má být jako vánoční update, prostě jak udělal tohleto. To je boží. Dobrá, takže, co udělá rádio, že teďka pustím? No, je to akorát hlasitější a to je tak všechno. Máme všechno? Toho zase moc teda nebylo, jako musím říct. Tohleto... Pátek, já se bojím, že nestihneme ten závod potom. A krom toho, on to stojí asi... A jo, to bychom mohli mít. 2,5, no neměli. No. Tak moment, ještě. Cvak. Cvak. Tady z té strany se podívám. OK, takže tak ještě vezmu toto. Šup. Šup. No jasně. Dokonalý. Ne. Musím to udělat takhle. Hnedka vysvětlím, co to je dokonalý. Hop. No a takhle je to ještě lepší moment. A tam je vidět ten hovno cuc. Ještě zavřít dveře. A teď to vysvětlím. Nech toho, rádio blbý. Strašně to řve to rádio mimochodem. Repráky asi fakt fungujou. Tak jo, tohle to bude jako obrázek na takže na videu. Takže počkáme na červenou, ne, počkáme na nějakou jinou, aby to bylo skvělé. Žlutá, ta je dobrá. Nebo zelená, ale žlutá. Pink. Moment, podívám se. No, a každopádně to je všechno v tomto dílu. Sorry, byl trošku takový kratší, takový zmatenější, ale... moment, vypnu to rádio. Duní to víc, je to pravda. Hej, nechce se to vypnout, proč to nejde vypnout? Už. Tak. Takže to je ještě jednou všechno v tomto díle. Ještě jednou se omlouvám za to, že byl teda kratší. Jo, malem bych zapomněl, nepopřál jsem vám hezký Vánoce, tyjo. Takže, sorry, já jsem fakt nečekal, že se ten díl takhle protáhne. No, tak to napravím teďka, takže bohatýho Ježíška. Užijte si vánoční pohodu a... alespoň předem přeji vše nejlepší do nového roku. Jo a
Skoro jsme v tomto roce zvládli 1000 odběratelů. Myslím si, že to unikne tak o 50, což je vážně super. A hlavně, když si to vezmu, že to je za necelý vlastně 2 měsíce, to je fakt pěkný. A za to bych chtěl poděkovat taky vývojáři této hry, který z nás tu 1000 komunitu vlastně udělal. Takže i jemu, ať se daří v novém roce. Ale hlavní můj dík patří samozřejmě každému z vás. Díky, že jste se mnou a budu rád, když spolu takhle strávíme i ten rok 2017. Tak jo, to je všechno. Moc vám děkuju za sledování. Mějte se hezky a ahoj.